Vlk a sedm kůzlátek. Byla jednou jedna koza a ta měla sedm malých kůzlátek. Měla kůzlátka ráda a moc hezky se o ně starala. Jednoho dne se vypravila do lesa na pastvu. Než odešla, tak starostlivě kůzlátka napomínala. Kůzlátka moje, děťátka, já půjdu do lesa na pastvu, tam roste ta nejsladší travička a vy pěkně zůstanete doma sami. Dobře se zavřete, hrajte si a nikomu neotevírejte, mohl by přijít vlk a sežral by vás. Neboj se, maminko, neboj se, slibovala kůzlátka, budeme opatrná, brzy se vrať a přines nám něco dobrého k snědku, budeme se na tebe moc těšit. Koza se tedy vydala na cestu a kůzlátka si zůstala sama hrát v chaloupce. Když tu náhle někdo zaklepal na dveře. Klepi klep, klepi klep, moje milá děťátka, moje krásná kůzlátka, maminka přišla, trávu přinesla. Maminka tak vždycky volala, ale měla tenčí hlásek. Tohle bude určitě vlk. Kde pak? Ty nejsi naše maminka, ta má tenčí hlásek, ty jsi vlk. Neotevřeme ti, řekla chytrá kůzlátka a neotevřela. Vlk šel tedy ke kramáři a koupil si kus křídy. Křídu spolkl a hned měl hlas o hodně tenčí. Vrátil se k chaloupce a zkusil to znovu. Klepi klep, klepi klep, moje milá děťátka, moje krásná kůzlátka, maminka přišla, trávu přinesla. Podle hlasu by to mohla být maminka, řekla si kůzlátka, a už chtěla otevřít. Náhle ale nejmenší kůzlátko zahlédlo oknem vlčí tlapu. Kde pak? Ty nejsi naše maminka, ta nemá ošklivé černé tlapy, ty jsi vlk, řekla kůzlátka a neotevřela. A tak milý vlk zase odtáhl s nepořízenou. Hned zamířil k pekaři a povídá. Uhodil jsem se do tlapy, buď tak hodný, pekaři, dej mi na ní kousek moučného těsta, ať mě tolik nebolí. Pekař nic zlého netušil a hlavně měl moc práce, protože zrovna zadělával na rohlíky. Zabalil bez řečí vlkovi tlapu do bílého těsta a šel po své práci. Vlk pak ještě běžel k mlynáři, aby mu tlapky pomoučil. Ten ale tušil něco zlého, jenže když mu vlk řekl, že ho jinak sežere, tak raději udělal, co měl. Vlk se potřetí vrátil k chaloupce a zavolal. Klepi klep, klepi klep, moje milá děťátka, moje krásná kůzlátka, maminka přišla, trávu přinesla. Kůzlátka byla opatrná a tak řekla. Nejprve ukaž tlapku, ať víme, že jsi opravdu naše maminka. Vlk položil pracku na okno a když kůzlátka viděla, že je bílá, zaradovala se a otevřela dveře. Vlk náhle skočil do světnice a začala mela. Kůzlátka se snažila ze všech sil zachránit a tak jedno skočilo pod stůl, druhé do postele, třetí do pece, čtvrté do kuchyně, páté do skříně, šesté pod umyvadlo a to sedmé, to nejmenší a nejchytřejší, to se schovalo do hodin. Nebylo jim to ale nic platné. Vlk je našel a jednoho po druhém sežral. Všechna kůzlátka zmizela v jeho břiše, jen to sedmé, nejmenší a to nejchytřejší, co bylo schované v hodinách, se zachránilo. Vlk si šel po bohatém obědě odpočinout na louku. Tam si lehl pod strom a jak byl celý přežraný, tak v tu ránu usnul. Když přišla koza z lesa domů, tak viděla, že jsou dveře otevřené, vešla tedy dovnitř a co nevidí? Stůl a židle a lavice převrácené, umyvadlo rozbité na podlaze, polštáře a přikrývky na posteli rozházené. To bylo ale nadělení. Hledala své děti a volala je, ale nemohla je nikde najít. Až za chvíli se ozval tenký hlásek. Maminko, maminko, jsem tady v hodinách. Koza rychle otevřela dvířka od hodin a našla to nejmenší kůzlátko. Pomohla mu ven a ono jí všecičko povědělo, jak je vlk ošidil a všecky sežral. Maminka byla úplně zoufalá, neměla v chaloupce stání. Vyšla ven a nejmenší kůzlátko za ní. Když přišli na louku, všimla si koza, že pod velkým stromem leží vlk. Stěžka oddychoval, jak byl přežraný, přichoměl podivně nafouklé a jako by se mu v něm něco hýbalo. To budou určitě moje kůzlátka, vykřikla a honem poslala to nejmenší kůzlátko zpátky do chaloupky pro nůžky, pro jehlu
a pronit. Pak rozstřihla té příšeře břicho a sotva poprvé střihla, hned vykoukla hlavička jednoho kůzlátka. A když dále střihala, postupně vyskákala všechna kůzlátka. Byla celá a zdravá, neboť nenasytný vlk je spolikal celá. To bylo ale radosti. Kůzlátka začala radostně poskakovat, ale maminka je utišila. Buďte potichu, ať vlka nevzbudíte, ještě máme práci. Honem mi sem nanoste hromadu kamení. Potom koza nastrkala všechny kameny vlkovi do břicha a pořádně břicho zašila. Pak se všichni ukryli za velikou skálu a čekali, co se bude dít. Po chvilce se vlk probudil a zasténal. To je mi ale těžko. Kdo by to byl řekl, že ta zatracená kůzlata budou tlačit jako hromada kamení. Musím se jít trochu napít. Vlk se tedy dovlekl ke studni a jak se tak nahýbal nad okrajem, aby se mohl napít, tak ho kameny v břiše stáhly pod vodu. Tu ránu bylo po něm. Nic jiného si bez tak nezasloužil. Radost kůzlátek a jejich maminky nebrala konce. Všichni se vrátili do chaloupky a těšili se, jak nakonec všechno dobře dopadlo. A od té doby mohla maminka bez obav chodit do lesa pro sladkou travičku a kůzlátka už se nikoho nemusela bát.